Hodně štěstí, milá Kačenko. Krásné narozeniny. Kačenko, co je ti? Nejseš nemocná. Jsem těhotná. Kdo ti to dal? Odeklid. Steněk, že na něj nebudeš zlej, tati, že ne? Já ti zavolám, jo? Nejste náhodou Snědkový podvodník? Já? Nebuďte drzej! Ano. Mama říkala, že jsi sympatiák. Co říkala, jo? Vy jste se snad na mě domluvili, nebo co? Tata tu Zdenka nechce. Já ti říkám, že chce, akorát to ještě neví. Já doufám, Zdenku, že ty takový nebudeš. No nebojte se, ona vám dá pusinku. To je strašný maze. Ve čtvrtý minutě, to snad není pravda! Pece! Noca! Pece, necháme mě tu samotnýho! Můžete mi říct, čemu se tak blbě hyhňáte? Už je tady. Zdenkova matka. Fuj to! Já se radši ještě trošku zhladím. Teda takovou dračici jsem v životě neviděl. Prosím. A měl byste odvahu mi dát pusu? No toho jistě měl, ale já měl ještě předevčírem opak. No a je to vidět. Myslím, že to bude v pohodě.